Nová síla, tak vítejte v pekle, show právě začíná. Modrá, bílá, modrobílá síla. Dnešní derby s Pískem řádně provětralo nervové soustavy diváků i hráčů samotných a na hodnocení zápasu jsme se chtěli zeptat obránce Kamila Černého. Kamile, jak trnitá cesta k tomu vítězství vedla, protože takovýhle derby jste ještě nehráli? No, dneska to bylo hodně divoký, jako po dobrém začátku smolnej gól na 2-1 a pak dva slepený góly a prohrávali jsme 3-2 a trošku jsme se divili, no, co se s náma děje, ale se šťastným koncem pro nás na konci. No. Začali nám odskakovat najednou puky a neodráželi se k nám po střelách, pak naštěstí dobře to dopadlo. Písek vám přijel pozbuzen dvěma vysokými výhrami a navíc novým trenérem. Byl něčem jiný? Byl to odlišný soupeř, než ten, s kterým jste hráli třikrát? No, když to předtím vypadalo docela jednoznačně, tak byli nepříjemný i v těch zápasech předtím. Jako oni hrali docela jednoduše, vzadu se s tím moc nemažou a dávají všechny puky dopředu a to nám dneska moc nesvědčilo. Myslím, že to bylo dvě třetiny vidět. Prostě často nás přečíslovali a měli jsme s tím problémy. V poslední třetině jste přece jenom rivala zlomili. Co proběhlo všetně, že nastal takhle výrazný úbyt? No, řekl jsem si, že musíme hrát jednodušejc a hlavně to, co chceme. Prostě brusli, dávat včas puky a jít do brány prostě. Vy jste využili dvě přesilovky, což hodně záviselo i na vás, protože jste dal jeden gól a na jeden přihrál. Jak jste ty situace viděl? No, ten první tam jsem jenom rozehrál puk a kluci se tam dobře dali a zakončili to. Ten gól jednoduše, nic pěkného, jenom jsem vystřelil na bránu a důležitý bylo, že tam stál hráč a její golman neviděl. Takhle prostě ty góly dneska padají, když ten golman vidí, tak ty střely chytají nebo to vyrážejí prostě do rohu a takhle, když tam někdo sloní, tak o to mají těžší a když nenastřelí hráče golman, tak už to skončí bráně nebo to může někdo dorazit. Ten zápas vám dneska vzal hodně sil, ale čeká vás hodně náročný program. Máte v sobotu Klatovy, v pondělí jedete na Kobru. Jak to zvládnout, kde hledat recept na únik z únavy anebo i z toho výkonu, který padl dneska? No, já trošku věřím, že nám to spíš bude svědčit, že čím hrajeme víc zápasů, mi přijde, takže hrajeme líp, když tam máme volnou středu jednou za měsíc nebo za měsíc a půl, tak potom se trošku už rozjíždíme, si myslím, tak já doufám, že nám to bude vyhovovat a trošku to bude možná nějaká taková zátěžová situace nebo zkouška před playoff, protože tam ty zápasy taky budou rychle za sebou, takže myslím si, že se na to těšíme, na tenhle ten zápřeh. Děkujeme za hodnocení a držíme palce. Děkujeme.